A teď pozor, hlášení. Stovka natočena a tak náš velmi úspěšný seriál Slunečná slaví. Tenhle náš prima seriál se začal natáčet v srpnu roku 2019 a od té doby se z něj stal televizní fenomén. Divácký hit Slunečná už má 100 dílů. Seriál z venkovského prostředí je stále pro lidi magnetem a každé úterý a čtvrtek je jedničkou mezi pořady v hlavním vysílacím čase. Každý týden vlastně 1 300 000 diváků plus minus je prostě číslo fantastický a nádherný. Kdyby byla možnost si některé scény zopakovat, Marek Lambora by si vybral tu nejnáročnější. Já jsem sprintoval na kole, seskakoval z toho a vlastně jsem se musel vžít do skoro reální situace, že opravdu se někomu něco stalo v autě a já ho potřebuju zachránit, tak to bylo, to teda mi bušilo srdce šíleně a vlastně mě to bavilo. Docela by mě bavilo znova profackovat některý kolegy, který jsem profackovala. Bylo docela vtipný, jsme si užili. Ono se tady různě fackovalo, ale ode mě ty facky byly pravý, to bych chtěla říct teda. Za 100 dílů se ve Slunečné vystřídalo kolem 700 herců malých i větších rolí. Třeba Denisa Nesvačilová se ke Slunečné partě přidala později a kdyby nedostala tuhle nabídku, tak by točila Pivo na zahrádce. Ten den, kdy jsem šla podepsat smlouvu na ty zahrádky, tak mi volali ze Slunečný. A ty pocity, které jsem během toho hovoru měla, byly tak strašně příjemný a tak strašně vlastně mě zalilo jako dobro, že jsem si říkala, že bych byla blbá, kdybych nešla. Do dalších dílů přejeme Slunečné hlavně věrné diváky a zajímavé dějové zápletky. Michaela Švarcová, CNN, Prima News.